Rybáři jsme milvičtí, chytáme jen velké ryby, chytáme je do sítí, ryb se nikdo nevštítí, děláme je na kmíně a nebo je udíme. U vody, u rybníka je čas vyčistit si hlavu a nebo třeba vymyslet básničku o rybách, jak se to podařilo malé rybářce Silvě. Tradiční dětské rybářské závody uspořádali rybáři z Milovic na obecním milovickém rybníku. V jakých kategoriích se soutěžilo? Rozdělili jsme to do dvou skupin. Jedna skupina je s asistencí, kdy můžou pomáhat dětem i rodiče nebo kamarádi, a druhá skupina je vlastně samostatní rybáři. Kolik se celkem přihlásilo dětí a jak je to poměrově, kdy vlastně asistují rodiče a kdy jsou tady samotní rybáři už? Takže máme přihlášených 20 dětí a většina je s asistencí. Což jsem teda překvapený, čekal jsem víc dětí, že budou samostatnější, ale začátky jsou vždycky těžké a za pomoci to zvládnou určitě. Tak jako držíš, tak hezky ho drž. A tam se pojďme paní. Jaké jsou dneska pravidla? Takže je to zaměřené na kapry a mury, vlastně co centimetr to bod, ostatní ryby máme vlastně jenom za jeden bod. Jinak už se nám podařilo tady chytit nějakého sumečka, líny jsme tady chytili a samozřejmě pár kapříků už je chycených. Jaké odměny jste připravili pro děti? Tak to máme taky rozdělené, tak jak jsem říkal, ty skupiny s asistenci bez asistence a dále tady máme za největší rybu a za první rybu závodu. První ryba závodu, to už máte za sebou, v kolik hodin byla chycena, co to bylo? A kolik měřila? První rybou závodu byl kapřík, byl chycený se mi za 10 minut po zahájení závodu a měřil 20 cm. Rybaření je takový koníček, kdy musí se vstávat brzy, takže od kolika hodin už tady děti mohly být? Takže začínali jsme v 6 hodin, kdy probíhala registrace a od 6:30 jsme začínali rybařit. Milovický rybník je krásně udržovaný a to nejen jeho okolí, ale také co se týče sádky ryb. Slouží jen pro místní rybáře a děti. S velkou láskou se o něj stará zejména pan Jaroslav Laštovka. Co obnáší vlastně pečovat o takový rybník? Tak, můžu vám říct, že je to do starosti, protože tady jsou každý den. Od 4 od rána do 9 a potom na večer sem ještě jezdím. No a starat se o ryby, hlavně o pytláky, kteří tady pytlačují, no a o volavky ty nejvíc tady pytlačují. Jo, takže to nejsou jenom jako ličtí pytláci, ale i taky zvířecí. A zvířecí pytláci, ano, ty jsou ještě horší jak ty dvojnozí. A vy jste říkal takovou krásnou věc, vy to vlastně máte jako koníček, takže... No, já jsem v důchodu a strašně to baví. Baví mě tady ty ryby pozorovat tu přírodu, krmit ty ryby. A se rád, že tady prostě ty ryby jsou. Rybáři jsme milovičtí, chytáme jen velké ryby, chytáme je do sítí, ryb se nikdo neštítí. Děláme je na kmíně, a nebo je udíme. Děláme je na kmíně, a nebo je udíme. Víme, jak se to tak stalo, ale letos bodovala zejména děvčata. Také dva své největší úlovky chytla za deště Lucka, a to kapra 60 cm a v zápětí ještě jednoho 46 cm. Takže při tomto sportu se situace může změnit i v posledních minutách soutěže. Děti jsme při jejich soustředění šli trošku vyrušit s mikrofonem. Tak, my tady máme závodnici Silvi, Silvinku, tak se jí zeptáme. Silvi, jaký máš dneska už úlovek? No tak, dneska mám kapra 33 cm, potom ještě jednoho kapra, ten má 17 cm a jednoho lína. A to nevím, kolik má cm, ale mám zlatého lína. Jaké máš ambice? Chtěla bys si vyhrát? No, moc se necítím, že vyhraju, ale samozřejmě je to poměrně dobrý úlovek. Rozárko, co jsi teďko měla za úlovek? Kapra 44. Znáš nějakého takového slavného rybáře z České republiky? Jakub Warner. Tak jsme tady dneska na rybářských závodech v Milovicích a jsou se tady mojich kamošů, co chytli. Tak co jsi třeba dneska chytl? No, sedím tu už 4 hodiny a kéž by aspoň ťuk. Ani. A co jsi chytl ty? Já jsem chytil pár malých ryb. To je vše. Miša, kolik jsi jakože chytl centimetrů toho kapra? 15 cm. No tak to máš teda dobré, no.
Klukům se moc nedařilo, ale děvčata, konkrétně Lucka s Rozárkou, svedla boj o tu největší rybu v posledních minutách závodu. Nejdříve Lucka chytla kapra 60 cm a v zápětí ji porazila Rozárka s tatínkem s kaprem 61 cm. Samozřejmě všechny ryby putovaly zpět do rybníka a děti si pak užili závěrečné vyhlášení a na každého se dostalo s nějakou tou odměnou. Ale skutečnou odměnou byl ten čas strávený u vody, v přírodě a třeba i společně s rodiči.